pátek a sobotu o posledním víkendu v červnu se konaly hrobské slavnosti. Celý program se točil kolem 100 let od vzniku naší republiky a po oba dva dny byl velice nabitý program, a to jak pro děti, tak i pro dospělé. V sobotu zahájil slavnost průvod, pokračovalo se hudebním vystoupením cymbálovky Jirkovák a soutěží hrobský koláček. Jako vůdčí osobnost se zde objevil prezident profesor Tomáš Garrigue Masaryk se svou dcerou. A je mou krásnou, milou, ani nepovinností, ale skutečnou radostí přivítat mezi námi ještě jednou profesora Tomáše Garrigua Masaryka. Vítejte v hrobu! Sláva! My tady máme pana prezidenta, pana profesora Tomáše Garrigua Masaryka, který teď ilustračně ukáže, jak přijel z exilu do Československa. Přijel vlakem, přátelé, do Prahy, na nádraží a přijel se svou dcerou. Tak jestli máme slečnu Masarykovou... A již běží! Ujede ti vlak! Ano, ano. Vidíte, že pan profesor je přísný ve výchově dětí, ano? Hned ti řekl, ujede ti vlak. Protože kdo chvíli stálí, stojí... Já to podržím. Ano. Ano, jinak pan profesor teď právě zahajuje ochutnávky tradiční cukrářské soutěže s názvem Hrobský koláček. Hrobské slavnosti vlastně ty už mají nějakou několikaletou tradici a v podstatě každým rokem je vždycky nějaký motto, hlavní ústřední prostě takový motiv těch slavností, a protože je letos 100 let České republiky, Československé republiky, tak jsme to pojali právě k této oslavě v tomto duchu. A co je vlastně hlavním tématem programu, nebo jaký máte program? Dnešní hlavní program začíná za malý okamžik. Vystoupí tady naše místní skupiny ze základní školy, z mateřské školy, důchodci, a potom bude pokračovat bohatý program. Vyvrcholením bude skupina Buty, Ohňostroj a závěrečná diskotéka. My jsme se rozhodli, že letos vydáme poštovní známku, speciální vydání, které navěky vstoupí do historie. Milostivá, pojďte, taky vám to sluší, pojďte, no samozřejmě, vy budete z jiného ministerstva. Ministerstvo limonád třeba. Program byl po mnoha hudebních a soutěžních vystoupeních ukončen až po půlnoci po Ohňostroji.